Je tomu už 20 let. Ano, Báro, ne 10, ale 20 let. Ladies and gentlemen, let me introduce to you. Vy tady sedíte. Mistry Evropy. Vícemistry světa. S taneční skupinou roku. A s finalisty Česko-Slovensko má tam. Vali, ty jsi předběhla usáhodlovou frontu těch obdivovatelek a těch nápadnic. Počínaje mi sport a konče asistentkou Zdeňkou. Valčo, Vojto, já bych vám chtěl ze srdce pogratulovat, popřát hodně štěstí na vaší společné cestě. A pojďme si připít na Valču a Vojtu. Jo! Valča zbožňuje film Moderní popelka z Hilary Duff. No a je tam scéna, kde se potká ten hlavní hrdina s tou Hilary Duff a tancují tam v altánu, hraje tam kapela, nějakou konkrétní písničku a je to hrozně hezký, to oblíbená velší scéna z toho filmu. Vojta to udělal jako přesně na míru mě. Byli jsme v babičině zahradě, byl tam altánek, světílka. A mne už jsem viděl tu kapelu, kterou jsem tam pronajala. A ona tam naběhla a přišli jsme, začínala hrát kapela. Já jsem říkala, nebudu vypadat jak ty instagramové holky, které mají takhle ty ruce a brečej. Já jsem teda ze sebe skoro nedostal jediný slovo. Poklek jsem, ona asi zhruba tušila, co chci říct a řekla ano. Táží se vás, pane Vojtěchu Strnade, jak dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Valentínou Kudrnáčovou. Ano. Valča je úžasný člověk, je hrozně dobrosrdečná, je hrozně chytrá, milá. Když máte nějaký trable, tak Valča je ten člověk, co vám podá pomocnou ruku, vyslechne vás, když máte nějaký trápení. Je hrozně schopná, šikovná a koukněte se na ní, to je, není krásná.